Hele, možná bude First Blood. Výtečné. Ale kanon, na co mysnul? Že je to druhý kill. Co tam dělat s tím Jaxom? Vymeltím ho. Chudák. Au. Bolí to. Chudák, ty ho úplně drtíš. Já totálně rozjebávám. Já už ho i divím, protože on je prostě level 2. Já jsem to, jeee. Yeah. Ještě, že jsi to neviděl, ty vole. No, neviděl, no. Do prdele. Bow! Výtečné. Já nemám za celou hru nakoupeno. Já mám u sebe 3,5. Počkej, proč je 7 minuta a ty máš 7 kg? To mi nevychádza. Jack se jsem zabil 6krát a táli jednou, takže... Ano, tak, fidget spinner. Jak to, že ma vidíš v tom smoku, brácho? Jako... Já jsem to posral, jí, beru čáru. Beru čáru. Ale máš tam lícina, věš? On to myslel. Já tu mám problém. Juhu, dal jak. Beru čáru, debil, beru čáru. Kam já tě ten zed nespotne. Nespotne. No nespotne, no. Já vole, šutrem a bola, keď... Juhu! Výborné. Ještě taliašku. Tak asi nič. Já se rychle pají, tady beru formu. Já jich zabiju. Tak ne. Tak alebo on žiju. Dáš ho? Jasný. To se mě máš. Chudák Zed. Nějakého loupáka. Já jsem ho přejel. Zválcoval. Talia. Oh! Ne. Kde, čo, proč, jak, prečo, za čo? Report top end KN. Kde je KN? Nevím, kde je KN. Ale asi tam půjde zad. Kdyby bude low, tak by to bylo ideálné. A je tu. Má tak 3/4. Bají. A má celo, má full. Já to v pohodě, já mu zdrhnu hádám. A to zabiješ, on je 1-2. No, já jsem 1-1. A čo má jeho, jo. Já zdrhnu, ještě běžem. Já zdrhnu, to je pohoda. Já bych se to otočím. Njou. Já vím kámo, v pohodě zdrhat za tu, jaká je to nejlepší věc. Hejtio, ať se nebekne, už jdu. Hello. Mahera money. Oh, hello, yeah. Hello, Mahera money. Au, já jsem dostal hit. Já už běžám. Já jsem rychlejší. Oni jsou podtavráci, vole, oni já jsou jsem rychlejší. Jahu! Kurva. Ne, Taliach! Je tady Talia? No právě. Já to si ho všiml až pozdě, keď jsem už útnul. Tak. Dívej, jo? Dívám. Dostal si sisičko, ano. Šutre. Dík, jsi mi zachránila! Jde Tali? Čo? Já si kupím item radšej. Prostě. Viděl jsi to? Ano. Teď tě zabije, já jsem tam hned. Jedu. O, a nenehám jeho. Já jsem ho umlátil. Já jsem 16-0. V 14. minutě. Ty jsi rychlejší než ty hodiny. Morgano, proč to děláš? Asi na Tristana si moc věří. Ale až moc. Proč to děláš, Morgano? O, problém. I think. Ne, sisičko. Problém. Jo, no tak to máš menší problém, no počkej.
Hej, tam běžím. Běž tudy, tudy běž. Běžím, akorát si neprežiju to vtedy, kým běžím. Keď vydržím 5 sekund, tak by to šlo. O, oh, hello, je! Uva, žiju. Vem si. Ne! Aha! Sorry, Eclipse se mi zaktivovala. Jsme tak to oni dali, že vole, kámo, tak to bude krátká hra. Hele, tak budeš mít práce s tím, s editováním. Tak GG,